Tak vás všechny zdravím. Právě jsem začal svých posledních 8 km dnešního pochodu svatého Václava. Už mám v nohách 30. Blížím se k naší legendární hoře Blaník. Tak věřím, že ji ve zdraví najdu. A tam skončí moje dnešní putování. Tak vám přeju hezký svátek. Mějte se hezky. Příroda je tady nádherná. Počasí nám přeje. Mějme se všichni rádi. Ahojte.